Ahoj, já jsem Vejšmír a dneska si teď půjdeme dál, ale dostaneme se říká Wendigovi, což je XZ Wendigo. Let's go, už jsem, a už to není to mění, jo. Škoda. Už jsem zase, že to něco bude, ale je to už nic jiný, takže já teď koukám se s nic jiným. Já si myslím, že ten bláhé další. Já jsem se vzdělal celé ty týka jenom. Já jsem to zvyknul tady už. Balské moře, hlubokomořská vrtná plošina, Virtanen. Je to někde tady? Jo, to je Wendigo. Pak bych to už měl vidět. A ty jo, mělo by to být tady. Já jsem si říkal Wendigo, no. Problém nevidím. Co to je? Falešný poplach. Žádný problém nevidím. Ale ta prasklina se trochu zničila, nemyslíš? Dobře, zavolala ti pak ještě ta holka? No to ty jsi s ní mluvil, takže... Jo, chtěla se bavit spíš se mnou, než s tebou. Hleda vesnu, kámo. Protože chtěla někoho lepšího. Jasně, hleda lepšího, vola. Co to sakra bylo? Co? Wendigo, ne? Co je to? To je tamhle. Ale nic. Surfatuje je na odraz. Ne, něco tam opravdu vidím. Myslíš, že snad to lžu? To je Wendigo, ne? To je Wendigo. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Aha, Bigfoot. Tam dole něco je. Když to naše oči vidí, a když to naše kamery zachytí. Jo, to tam chci. To je pěkně dva série. Jsou tam příšery. Yes, a to je ten démon. Vykonat? To jsem... Jo, a to je démon, ne, ďábel. Tak. Ne, je to musel kraká, ale. Kraken. Následující jaro byl u plošiny učiněn nález. Finská loď, která se potopila v roce 1920 spolu s celou posádkou a carským zlatem. Lovec podmořských pokladů, Berou a jeho tým odborníků se vydal do Baltského moře prozkoumat. Blade. Sebou vzali i dokumentaristu James Vernera, aby jejich dobrodružství natočil. Ne. Ale to, co Berou a jeho tým nakonec v temných vodách objevili, nebyl poklad, který hledali. Také no. Toto se jich zabije. Jeff Barrow. Pane Barrow. No, není pochyb o tom, že jste považován za nejlepšího lovce pokladů naší doby. Ale celý svět se ptá, jak se vidíte vy sám. Jste víc podnikatel, dobrodruh, vědec, nebo historik? Historik. Asi od každého trochu, myslím. Dobře, tak se zeptám jinak. Ta ruská loď, co ji hledáme, zajímá vás spíš historie té lodi nebo bájné zlato, co prý... Víte co? Raději se podívejte na tohle. Tady je náš příběh. Tady začíná. Podívejte se na tu plošinu. Ano, vrtná plošina. A řekněte nám, jak do toho příběhu zapadá. Těžařská společnost pokládala nové potrubí pro svůj další projekt a objevila nad ní vrak lodi. A v tu chvíli jsem se do příběhu zapojil já. A jak víte, že je na té lodi poklad? No, mohl bych to říct, ale musel bych vás zabít. Ne, vážně, musel bych vás zabít. Když o tom mluvíme, tak jak už jsem říkal, všude na lodi jsou sice kamery, ale prosím, ať se z toho nic nedostane ven, než se vrátíme.
Opravdu nepotřebuju, abychom vzbudili přehnanou pozornost. A proč? No, řekněme jen, že když má člověk na palubě poklad, je to jako krev ve vodě pro žraloky. Potulují se tu piráti. Jasně, piráti. Už jste s nimi měli problémy? Radši bychom se měli jít podívat na posádku. Jdeme. Kraken je mytologické, legendární stvoření, hrozivá mořská obluda. Joe, v 18. a 19. století a ještě dávno předtím byly tvorové jako velryby, chobotnice a olihně pokládáni za příčery. Námořníci a vlastně my všichni se bojíme nejvíc toho, co nechápeme, všeho neznámého. A moře je obrovské. Každé místo na mapě, které nebylo popsané, kde nebyla země nebo o oceánu nic nevěděli, bylo popsáno prostě, tady žijí příšery. Kraken, jak se věřilo, měl jediný cíl, a to škodit a ubližovat lidem. Kraken znamená vykořeněný strom. Námořníci totiž krakena popisovali jako vykořeněný strom z hůru nohama. Jehož kořeny směřují z hůru, což byla samozřejmě jeho chapadla. V divočnějších námořnických příbězích kraken popadal lodě, lámal je jako třísky a pak je i se vším na palubě stáhnul až na dno moře. Můžu vám podat, že toho není Vindigo a kraken? Co to děláš? Zím, co jsme pluli na otevřené moře, rozhodl jsem se zjistit, jak se posádka lodi Dona Gale seznámila s proslulým lovcem pokladů. A jak jsem se s ním poznal? No, pracoval jsem v obchodě s potápěčským vybavením na Floridě a teprve se učil potápět. Jednou k nám přijel z nějaké výpravy u břehu Florida Keys a mluvil o tom, jak hledá poklad a zlato. A já mu řekl, jednoho dne se budu potápět s tebou a budu hledat poklady. A po 75 ponorech jsem tu. Dela jsem potkal před 2 lety na Barbadosu, při práci na vraku Santa Cristiny. Mě nejvíc zajímala její historie a jeho? Jeho nejvíc poklad. Já a Bero? Ne. Je 9 hodin a jsem jen 1,5 km od vraku lodi. Tým započal poslední přípravy na první ponor. Mám dojem, že za jejich uvolněným chováním se schovávají velké emoce. Baltské moře. Přemýšlel jsem, že až to tady doděláme, že bychom se spolu mohli usadit třeba na Fidži. Co kdyby ses radši oblíkl, Romeo? Než budeš zpátky nahoře, bude už večeře. 2 ponory stačí. Ne, uděláme to na jeden. Brede, budeš tam moc dlouho. Obsah dusíku v krvi bude obrovský, to je šílený. Ne, vždycky to dělám na jeden ponor. Tohle taky udělám na jeden. Ohrozíš výpravu. Ale co se to tu děje? Co se děje? Kdo chce to udělat na jeden ponor? Musíš jít na 2x, není to dost... Strávil pod vodou 100x víc času než ty, takže se zařídím podle Breda, promiň. Rone, co to bylo? Sašo, zkontroluj kormidlo. A jestli tu neplavou trosky, ty, vypni to a buď trochu užitečnej. Jedna z nejděsivějších věcí na Krakenovi je samozřejmě to, že je agresivní a že se ničeho nebojí. Je to vládce moří. V klasickém díle Žila Verna, 20 000 mil pod mořem, je popsáno, že si tento tvor vybírá konkrétní lodě, pamatuje si je. Konec konců, jestli má tento bezobratlý jedno z největších těl, pak musí mít i největší mozek. Jako malý človíček v moři s tvorem vážícím 2 tuny, který má 7 až 12 metrů dlouhá chapadla, tlustá jako lidská paže s ozubenými přísavkami, a když vás tím chapadlem chytí, máte jen malou šanci na přežití. Od srážky uběhlo 5 hodin. Stále nevíme, do čeho jsme přesně narazili, ale kapitán si myslí, že to byly trosky. Každopádně loď je, zdá se, v dobrém stavu a zakotvená nad vrakem. Potápěč specialista Brad Downing se připravuje na první ponor. Tak jo. Jdeme na to. Bro!
Brde, jsi připravený? Tak šup tam. Dobře, připojuju naviják. Zkouším spojení. Rone, slyšíš mě? Slyším. Jdeme. Můžeme to sledovat spod palubí. Dostávám se do hloubky 50 metrů. Viditelnost je asi 5 metrů. Teď jsem se dostal k vraku. Je usazen na římse nad hlubokou průrvou. Jo, z toho, co vidím, tak je dobře zachovalý. Je v hloubce kolem 60 metrů. Rone, vypadá to moc dobře. Kdybyste to jen viděli. Celá střední část vraku je slisovaná jako plechovka. Jakoby jí slisoval tlak vody, ale na to nejsme dost hluboko. Ať to bylo cokoliv, muselo to být hodně silné. Jo, rozumím. Jakmile Brett upevní navíják, tak začneme vyzvedávat ten poklad. Co to sakra je? Vidíte to taky? Ne, Brede, voda je moc kalná. Co tam vidíš? Já nevím, je to nějaký... Co to bylo? Kraken. Lano se odvíjí moc rychle. Za chvíli dojde. Nejde to vypnout. Musíš vypnout proud. Ne! Sašo! Sašo! Skáču za ní. Jsem v pořádku! Kapitáne! Ať se naviják chytil na cokoliv, je to jako kotva, musíme ho odříznout. Na tom laně je pořád Brett, když ho přeřízneme. Zabijeme ho! Nikam nejdeme, dokud tam dole máme chlapa. A stejně tak nikam nejedeme bez pokladu. Zůstaň kde si a koukej se po Bredovi. Já se s ním zkusím spojit. Jasně. Brede! Brede, slyšíš mě? Brede! Brede, slyšíš mě? Brede, hlas se! Brede, slyšíš mě? Ozvi se! Mějte. A dost. Jdu tam. Zkus ten naviják uvolnit odsud. Dereku. Jestli uvízl někde dole, tak obavíme, že bude lepší, když tam půjdu já. Brede, slyšíš mě? Brede, vytvej! Brede! Díči, vytvej! Některé druhy olihní jsou agresivní a dobře vyzbrojené. Dokážou vystříknout inkoust, který predátora zmate. V rámci obrany také vyzbrojené. Tělo dokáže produkovat světlo pomocí bakterií pod kůží. Kraken má zobák jako papoušek, kterým dokáže chytit kořist a trhat maso. Její zobák je silný nástroj, dokáže opravdu velmi silně kousnout. A kousnutí může znamenat i smrt. Kapitán Barrow odhaduje, že potápěči Bredu Downingovi dojde asi za hodinu vzduch. A tak se rozhodl, že Saša Porcisová provede riskantní noční záchranný ponor. Ne, to by neměla dělat, si tam kaké, ne? Poslyš, Sašo, tam dole si mýma očima, takže opatrně, ano? Jakékoliv rozhodnutí zůstává na mě. Chápeš to? Chápu, Dereku, budu v pohodě. Neboj, tak já jdu dolů najít Breda. A uvidí kosti, puka masa, to je jaké silné, jo, ale půlka těla. Drž palce, Jimmy. Rone, zůstaň nahoře hlídat. Já budu ve spojení se Sašou.
Berou ví, že Saše zbývají už jen minuty, aby dostala Breda na hladinu. Pokud je vůbec ještě naživu. Právě, ale to je už teďka to, že? Žudáča. Dereku, nemůžeš příště objevit nějaký vrak na Havaji nebo tak někde? Tady mě to děsí. Poslouchej, právě jsi na 35 metrech, takže jsi asi v půlce, jasný? Přijet. Sašo, uklidni se. Je mrtvej. Je. Moment. Něco tu je. Něco tu je. Sašo, co to je? Co tam vidíš? Tam dole něco je. Sašo. Sašo. Mrtvá. Akta Z. Už je dojde člověk. Stovky let lidé příběhy o námořnících napadených olihněmi odmítali jako mýty a legendy. A kaké? Ale v roce 2009 zažili potápěči u pobřeží Kalifornie děsivé setkání. Ačkoliv se obvykle vyskytuje jen v hlubokých vodách u Mexika, v únoru 2009 ohlásili potápěči setkání s kalmarem peruánským, proslulým ostrým zobákem a ozubenými chapadly v mělkých vodách u San Diego. Jeden z potápěčů vyprávěl, že ho kalmar ovinul chapadlem a zasáhl do hrudníku. Cítil, jak se ostrý zobák divoce snaží zakousnout do jeho prsního plátu. Díky své karmínové barvě a agresivní povaze dostal kalmar přezdívku Diablo Rojo, čili rudý ďábel. Co tam vidíš? Tam dole něco je! Sašo! Sašo, jak je to? Sašo, jsi v pořádku? Kaken. Rone! Rone, co to bylo? No, řekněme to tady. Takže ještě do lidí smívají. To nebyly trosky, něco do nás úmyslně narazilo. Ticho! Kapitán Hodě. Co to bylo? Uklidni se! Co se to tu děje? Kraken. Rone! Ty tam není! Rone! Co se sakra děje, Rone? Ten tam spíje. Je zdokumentováno mnoho příběhů, obzvláště námořníky z doby druhé světové války. Olihni se například přisávali na vojenské lodě. To je tak dobrý. Je to i známý příběh obchodní lodi, která byla během války potopena. Přeživší doplavali ke skalnatému útesu v jižním Tichomoří a tam se dokázali chytit. Někteří silně krváceli. Jeden či dva přes noc zemřeli. Námořníci popsali, že se objevilo obří chapadlo, zakončené ostrými háčky, a nad hladinu se vynořil i zobák a jedno obří oko. Tento tvor pak chapadlem stahoval mrtvé a umírající pod hladinu. Kde je pak? Ten muž, Kraken. V 70. letech si vyhrnul nohavici a ukázal jizvy po chapadle. On se dokázal udržet na hladině, protože měl ještě sílu. Ale mnoho ostatních to štěstí nemělo. Ty vole, ty smou. Rone? To už říkáš, to už říkáš. Rone! Rone, jsi tam? A doprve. Ne. Sakra. Co komu být, jo? Teď stolik krve. Ne, ne, to není krev, to je nějaký inkoust. Má rozdrcený hrudník. Co to bylo? Nemám tušení. Pro něj už nemůžu nic udělat. Ale o Sašu mám strach. Jestli se brzy nevynoří, budu muset dolů za ní, což znamená, že ty tu zůstaneš sám. Myslíš, že to zvládneš? Jistě. A co je to? Starby, je to loď? To je loď, to je kraken.
možná. Zůstaň tu a klid. A klid. Ingoust. Ty jsi keke. Vězna. Ingoust. No. Co to děláš? Neměli bysme zavolat pobřežní stráž? Jo, to je v to. Já jsem pro, abychom zavolali stráž. To je v to zvíře. To není loď. Ty ketken. What is it? Co je to? Nevím. Ale pluje to přímo na nás. Drž se. Myslím, že je to podlodí. Sašo, plav k žebříku, rychle! Jimmy, přines lékárničku, možná je zraněná. Sašo, díky bohu, že jsi v pořádku. Viděla jsi Breda? Co je to? Co jsi tam viděla? Brad je mrtvej. Tam dole něco je. Co tam je? Já nevím, co to je. Co jsi viděla? Já! Sašo, bože, Dereku, co je to? Kaké? Co to bylo? Je to podlodí. Ty vidíš něco? No. Ne, nic nevidím. Ne, ty kamene, taky zlatej. To byla zatraceně velká oliheň. Sašo! Ty to tu už... Dereku, pozor! Dereku! Držím tě. Tak to je v tom zmi. Co budeme dělat? Lehce jsme tu jak slepice na hřadě. Cože? Jimmy! Jimmy, ty jsi to přežil! Tak je, tady ale zabiješ, ne? Následujícího dne spatřila loď mířící k plošině Poletrosek. To bylo vše, co zůstalo z potopené lodi Donna Gale. Kapitán Derek Barrow se držel malého voru Strosek. Odmítl říci, co se stalo, a na moře se už nikdy nevrátil. On to přežil. Ani nikoho dalšího z posádky se najít nepodařilo. Hluboko ve světových oceánech vědci neustále nacházejí řadu nových živočišných druhů. Kámo, to je dědičí, co živej. Jsou to bájné příšery opravdu jen mýty? Nebo žijí mezi námi? Žijou mezi námi. Můžete říct, že kraken existuje. Tento příběh nabízel možnost existence neznámých tvorů. Já to jsem zastavím, ty vole. Ale bylo to dobrý. Já si pojistu se rozloučím. Ale tohle je asi hodně děsivý díl z Akta Z. A takže jste nemohli říct spal, jako už byli tam 4 lidi, že jo? Ne, 5. Tak víte, že tam, kde to bylo, tak je tam kraken, že jo? Dá se víc hezky, to je krakena. Ještě, že to tady žil ten kapitán Derek, že to tady žil a... Já, jako, kdyby se jel krakena, kdyby jsem jako půl, ale vím, že Hava je dál. Je to prostě jak Amerika, tak tam někde je ten Havaj. Ale to, že to bylo na oceánu, kde se jsou kraken, ale to bylo to místo, kde by piráti a pokud jdeš i piráti není takový dřevní lidi, tak víte, že dřevo se chce zničit. No, tak prostě jo, kraken. Co se určitě o tady to? Ale jak by se jeho kurva zabili, když prostě on ví, že prostě ho chce zbít, ale zase
že jdu to jiný rejt, požden mě tu kamel, takže ty týpy nebo její zápis, nebo ty záznamy toho, jak to asi pelo, tak a chen. A jak vidíš, nej do hajzlu, kurva, já ty mi zase, kdyba, tak bys ho sejmul, jo. Nyní, ty tmě, on můžete vidět, jo. A kdyby to bylo dobrý, a ta hodně je jako bytejnější, jo, než ty dřevěný, ty někdy nic, a kdyby ten už jo. Tak jo, já se tady sám rozloučím, za to pásově jako hodně. Jestli máte nějaký pocit z toho, tak mi to napíšte do komentářů a uvidíme se u dalšího videa a uvidíme, jestli to zvládnete na Framsekladovič ještě. Možná udělám stream nebo video, nevím, možná stream, pošle jednoduchý stream, jim, čus. Tomorrow is...